Potřebujete snížit vaši váhu, zmírnit příznaky celulitidy a bolesti zad? Kupte si Crazy Fit. Je to vlastně masážní stroj, který vlastně pracuje na bázi vibrace. Dokáže zmírnit příznaky celulitidy, hmotnosti vlastně tím, že se to tělo prokrvuje, tak odplavujete toxiny. Proto se doporučuje u toho stroje hodně se napít, jo, jak před, tak po. Jinak vlastně 10 minut stání na tom stroji, jako kdybyste hodinu aktivně cvičila. A můžete nám říct, kolik tento přístroj stojí? Pohybují se vlastně od 25 tisíc až po 11 tisíc. Záleží, jak je zákazník náročný a jaký ten přístroj chce.